Canyonlands. Čarovná krajina nevšední krásy, kde vítr a voda vytvořili jedny z nejpodivuhodnějších přírodních útvarů na Zemi. Nebetyčné skalní stěny, stolové hory a hluboké kaňony. Neúrodné pláně vysouší nemilosrdné pouštní slunce. Navzdory svému nehostinnému vzhledu však nejsou zcela bez života. Území Canyonlands je domovem dvou indiánských kmenů, Navahů a Hopijů. Příslušníci kmene Navaho považují tento kraj za zaslíbenou zemi. Žijeme v 5. světě. Všechny předchozí 4 světy již zanikly. První z nich byl temný oceán, obývaný bytostmi podobnými obrovskému hmyzu. Ve 2. světě bylo všechno modré. 3. svět byl naplněn žlutým světlem a ve 4. převládala bílá barva. Byly v něm hory, kaňony, řeky a kamenné domy, v nichž žilo mnoho svatých mužů a žen. To byli předci Navahů. Velké potopě unikli díky vysokému stromu, po němž se vyšplhali do nebe. Z nebe pak se stoupili do povodí řeky Colorado, kde se konečně mohou těšit bezpečí 5. světa. Dno kaňonů se nachází tisíce metrů pod úrovní náhorní plošiny. Tyto skály jsou tvořeny nejmladšími vrstvami pískovce, který se před dávnými lety vytvořil na dně pravěkých oceánů. O mnoho let později byly vrstvy pískovce vytlačeny vzhůru, takže místa nacházející se na dně se ocitla až 2000 metrů nad hladinou moře. A řeky, kterým se tím uzavřela cesta k oceánu, si museli do pískovcového masivu vyhloubit hluboká koryta. Tím vznikla bizarní krajina plná kaňonů a podivuhodně tvarovaných horských hřbetů. Řeka odhalila základní stavební kameny krajiny. Stěny kaňonů jsou od spoda až nahoru tvořeny vrstvami pískovce, který se zase skládá z miliard miniaturních částeček písku přinesených vodou a větrem a slepených dohromady. Kdyby nebylo pískovce, krajina jako je tato by nikdy nevznikla. V národním parku Paria Sandhills jako by se kámen proměňoval a pohyboval stejně jako vítr a voda. Navahové považují skály a stolové hory za příbytky bohů, kteří stvořili tento svět a pomohli lidem jej osídlit. Svatí žili v horách, v kaňonech, v řekách a ve skalách. Když naučili Navahy vše, co potřebovali o tomto světě vědět, vrátili se tam, odkud přišli. Ačkoliv svaté nemůžeme spatřit obyčejným lidským zrakem, můžeme se jim přiblížit skrze modlitbu. Předkové Navahů byli moudří. Věděli, že když člověk ztratí kontakt s přírodou, jeho srdce zatvrdne. Věděli, že ten, kdo nemá úctu k horám, rostlinám a zvířatům, brzy ztratí také úctu ke svým blížním. Jsem skála. Prošla jsem zrozením i smrtí. Zažila jsem štěstí i bolest. Slyšela jsem, jak srdce země bije v mé blízkosti a cítila jsem její radost.
Ačkoliv se nacházíme v poušti, kde teploty dosahují 40 stupňů Celsia, voda byla jednou ze základních sil, které krajinu formovaly. Jezero Powell vzniklo v 60. letech 20. století přehrazením řeky Colorado. Vyplnilo kaňon Glen a podmanilo si velké rozlohy země. Pro naváhy a hopije, kteří v této nehostinné krajině dokázali přežít stovky let, je voda posvátná. Bez ní by život v poušti nebyl možný. Předkové Hopijů a Anasaziové měli vody tolik, že mohli v poušti pěstovat hospodářské plodiny. Žili usedlým způsobem života a budovali si velká skalní města, jako například zde, v Mesa Verde. Domy jsou chráněny prostorným skalním převisem. Jedná se o nejvýznamnější předkolumbovskou architektonickou památku na sever od mexické hranice. Mesa Verde byla vybudována zhruba 200 let před příchodem Evropanů do Střední Ameriky. Skalní obydlí dnes zejí prázdnotou. Podle legendy odsud Anasázie vyhnala náhlá změna klimatu. Tvář matky země popraskala. Popis o něch událostí zůstal zachován v paměti našich lidí. Až do dnešních dnů jsme si udrželi své tradiční náboženství a také tradiční způsob vlády. Je možné, že legenda o pukající zemi popisuje katastrofické sucho, které postihlo povodí řeky Colorado před 800 lety. Jelikož se Anasazium začalo nedostávat vody na zavlažování polí, museli opustit svá skalní sídliště a vrátit se k životu lovců a sběračů. Ačkoliv lidé, kteří tyto kamenné příbytky postavili, jsou dávno mrtvi, jejich potomci dále spřádají mýty o přírodních úkazech, jichž byli během svého života v poušti svědky. Voda je posvátná. Spojuje nebe se zemí deštěm. Nebesa a země jsou milenci. Jejich šmilování se ozývá hromem. Kdykoliv se na nebi objeví duha, vzdávejte dík. To slunce, mraky a déšť natahují své paže k zemi, aby ji obdarovali radostí a plodnou silou. Protože duha je symbolem plodnosti, duhový most je jedním z nejposvátnějších míst v zemi Navahů. Příslušníci kmene nazývají tento skalní most Nanasoši, neboli kamenná duha. Považují jej za přírodní chrám, vytvořený proměnou božstva v načervenalý kámen. Duhový most je nejdelší skalní most na světě. Horniny, které jej tvoří, se formovaly v době před 50 miliony lety, kdy celou oblast pokrývaly písečné duny. Samotný most vznikl zhruba před 5000 lety, když údolím na konci doby ledové protékala ledovcová řeka. Za dalších 5000 let zmizí. Déšť a vítr budou z mostu pomalu ujídat, až se nakonec zhroutí.
Navahové věří, že v kamenné duze stále přebývá duše vtěleného božstva. Naproti tomu pro Hopije není duha symbolem plodnosti a zrození, ale smrti. Duha brání dešti, aby dopadal na zem. Vydává strašlivý zápach, jehož se mraky děsí. Podobně i v Hopijích vyvolává duha děs. Duše zemřelých vystupují na nebesa, kde žijí stejně jako zaživa na zemi. Pokud však neprší, duše zemřelých se nemohou vrátit zpět na zem, aby vstupovali do novorozeňat. V Canyonlands se nacházejí desítky podobných skalních mostů, vytvořených erozí pískovce. Skalní mosty a oblouky mají zřejmou souvislost s přírodními silami, které Navahové považují za posvátné. Duhový most vytvořila voda, většina skalních mostů však vznikla díky působení větru. Vše začalo tím, že do dlouhých puklin vytvořených ledem natekla voda, která rozrušila pojivo držící pískovec pohromadě. O zbytek se už postaral vítr, nesoucí sebou mikroskopické částice písku a prachu. Navahové nazývají vítr Niši a uctívají jej jako božstvo. Posvátný vítr vstupuje do lidí klenbou chodidla a prsty u nohou. Na špičce jazyka vytváří hlas, který pak přenáší od jednoho člověka ke druhému. Když novorozenec poprvé vykřikne a poprvé se zhluboka nadechne, vítr se chopí jeho duše a promění zárodek člověka v hotovou lidskou bytost. Každý člověk má kromě svého fyzického těla také duši, neboli tělo větru. Po smrti větrné tělo opouští tělo hmotné a stoupá vzhůru do říše mrtvých. Proto se chováme k mrtvým stejně jako k novorozencům. Jejich tváře zakrýváme bavlněnou maskou a jejich duši, tělo větru, vypravujeme na cestu s novým jménem. Duše se vracejí na zem s kapkami deště a vnikají do těl právě narozených dětí.
Narodil jsem se svobodný jako orel, jenž létá výš než všichni ostatní. Posvátný vítr mi hladí tvář. Vzkazy od lidí odnáší vzhůru ke svatým. Posvátné větry a řeky nevytvořily v Canyonlands jen skalní mosty a oblouky. Stvořili také z písečných dun Goblin Valley, neboli údolí skřítků. Jméno mu dali Evropané, jimž podivuhodné skalní útvary v údolí připomínaly skřety a permoníky. Ve skutečnosti jsou však tvořeny stvrdlým pískovcem, který se na rozdíl od okolního materiálu ubránil erozi způsobené větrem a deštěm. Nedaleko od Goblin Valley leží další místo, kde se podle navažských pověstí duchové proměnili v kámen. Bryce Canyon. Návštěvník tu vstupuje do nepřehledného labirintu kamenných věží nazývaných hůdů. Vznikly z říčních sedimentů skládajících se z mnoha vrstev. Každá z těchto vrstev pískovce erodovala na slunci, dešti, ledu a větru jinak. Postupnou erozí okolních hornin vznikly útvary velmi pitoreskních tvarů. Tento přírodní amfiteátr je obydlen desítkami hopijských duchů. Stalo se, že se velký duch rozlítil nad věrolomností lidí. Všechny kahopy, špatné hopije, kteří zneuctívali matku zemi a kteří znevažovali i jeden druhého, zahnal na tomto místě do jednoho houfu a proměnil je v kámen. Hopijové chápou tuto legendu jako varování, že pokud propadnou touze ovládnout svět, začnou lačnit po bohatství a zničí rostliny i zemi, aniž by pamatovali na svoje potomky, budou za svou hloupost potrestáni. Pajutové o tomto údolí říkají, že červené kameny stojí na tomto místě v řadě jako válečníci před útokem. Se svými kamennými přilbami a tvářemi pomalovanými válečnými barvami opravdu připomínají indiánské bojovníky.
Jedna legenda spojená s Bryce Canyonem vypráví o kovbojovi, který nahnal stádo koní k okraji soutěsky, aby je mohl s nás chytit. Když se k ním však přiblížil s lasem v ruce, zdivočelí koně se vrhli dolů ze srázu. Je možné, že jejich duše se přidaly k duším indiánů Hopi, kteří tu kdysi byli proměněni v kámen. Zuřivé pouštní bouře pohánějí nekonečný cyklus ročních dob. Po deštích tu vykvetou stovky květin, které však nevydrží déle než do příštího sucha. V období mezi sedbou a sklizní se v domech Hopiů pořádají očistné tance povamu, aby žádný z příslušníků kmene nemohl ulehnout na zemi a usnout. Měsíc povamu je ve vesnicích Hopiů nekonečnou modlitbou, během níž nikdo nesmí spát. Jedině tak lze napomoci rostlinám, aby zdárně vyrašily a dozrály. Navahové považují za velmi důležité žít v souladu s Bike Hosho, harmonizujícím principem, jenž dává přírodě řád. To znamená především být čistý a upřímný ve všech myšlenkách a činech a vnímat svět kolem sebe, jeho krásu a harmonii. Deštivé dny střídají dny slunečné, jako noc střídá den. Nekonečné přírodní cykly jsou základní osnovou života Navahů. Mraky a déšť nepřicházejí do pouště často, ale když se tak stane, promění rudou pustinu v zelený ráj kypící životem. Po dešťových provazech nejenže stoupají duše mrtvých na nebesa, ale také po nich se stupují dolů na zem duše právě narozených dětí. Každý nově narozený indián Hopi musí 20 dní po narození zůstat v temné místnosti, aby dozrál jako kukuřičný klas. Novorozený Hopi není nic než zranitelná duše, šplhající z říše mrtvých do říše živých. Déšť ovládá všechny aspekty života Navahů. Zrození, smrt i život sám. Děti Hopiů vyrůstají obklopeny kulturou, jejímž základem je pěstování harmonického vztahu k zemi a k přírodním živlům, které ji stvořily. Bez úcty a porozumění k zemi by život v poušti nebyl myslitelný. Hopiové vědí, že proto, aby přežili, musí se ke svému okolí chovat zodpovědně, zdrženlivě a trpělivě, což platí dvojnásob při výchově dětí. Nevyprávíme svým dětem o vyrovnanosti, sebeovládání, vytrvalosti a trpělivosti. Snažíme se jim být příkladem. A když udělají chybu, poznají to podle mlčení ostatních.
Hluboko pod úrovní země, na níž se odvíjí život na Vahu, leží tajemný svět Slot Canyons, úzkých kaňonů vyhloubených vodou do masivu Kolorádské plošiny. Některé z těchto průrev jsou tak úzké, že na dno pod žhnoucí vrstvu rudého kamene nepronikne ani jediný sluneční paprsek. Odražené světlo je měkké a klidné. Tento klid je však ošidný, neboť Slot Canyons tvoří hranici dvou protikladných živlů. Do rudého pískovce je vyhloubil zuřivý vodní proud. Kaňony se po dešti rychle naplní a úzkým korytem se pak žene obrovské množství vody. Rychlost a tlak vody jsou tak obrovské, že proud odervává ze stěn kaňonu celé kusy kamene, které pak s drtivou silou vrhá dál. Postupem doby se kaňony začnou otevírat slunci a na jejich dně se uchytí první vegetace. V měřících zdejší krajiny představují Slot Canyons pouhé drobné trhlinky v zemi. O několik kilometrů dál však najdeme obrovskou trhlinu protínající všechny geologické vrstvy. Říká se jí Water Pocket Fault. Jedná se o gigantickou vrásu v zemské kůře, jež se vytvořila srážkou dvou zemských ker zhruba před 65 miliony lety. Obrovské masy horniny tu vyhloubily 150 kilometrů dlouhou jizvu, táhnoucí se napříč krajinou. Water Pocket Fault lemují barevné skalní plotny, které Navahové nazývají země spící duhy. Vlny této kamenné řeky znehybněly dávno před příchodem dinosaurů. Tok této řeky míří k severu, ke Cathedral Valley. Tyto masivní monolity z jurského pískovce sformovala eroze do tvarů připomínajících architekturu gotických katedrál. Geologické síly, které tento kraj utvářely, dali vznik mnoha podivuhodným přírodním jevům, tak například z bohaté směsi minerálů obsažených v půdě vznikly tyto koule tvořené horninami s vysokým obsahem železa. Když měkké horniny, v nich jsou koule uloženy, odnese vítr a voda, skutálí se na nejníže položená místa. Takzvané brain rocks zase připomínají svým tvarem mozek. Na vzniku těchto přírodních útvarů se podílely především extrémní pouštní teploty. Skály, které jsou celý den vystaveny žhavému slunci a v noci mrazu, se rozpadají a lámou do těchto podivuhodných tvarů. Tyto obrovské kamenné prsty ukazují kamsi do neznáma. I je, stejně jako všechno ostatní v poušti, formovala eroze.
Špičky míří směrem k místům, kde větrná a vodní eroze odhalila kamenný prales. Kam oko dohlédne, všude leží obrovské kmeny zářící stovkami barev. Jde opravdu o pozůstatek pravěkého pralesa. Tisíce mrtvých stromů byly na tomto místě pohřbeny mělkým potokem přinášejícím velké množství písku a vápence. Během let si voda pomalu našla cestu také do nitra kmenů. Organické látky byly postupně nahrazeny minerály, které uvnitř skrystalizovaly. Tak došlo k tomu, že kamenné stromy jsou dnes tvořeny krystalickými nerosty. Po 200 milionech letech byly skamenělé stromy pod povrchem země geologickými silami znovu vyneseny na povrch. Pro původní obyvatele Červených skal má skamenělý prales hluboký mytologický význam. Strom stál uprostřed země a podpíral 4 světové strany. Z východu čerpal svobodu a světlo, z jihu teplo a něhu, ze západu vláhu a sever mu dodával sílu svými ledovými bouřemi. Slunce žije ve 2 domech. Ráno se probouzí ve svém domě na východě a celý den putuje po obloze, aby si večer mohlo odpočinout ve svém druhém domě, v západním paláci. Ke každé světové straně se váže jedna základní barva. To proto, že první lidé si do 5. věku přinesli 4 velká světla. Bílé světlo se objevilo nad východním pohořím. Modré světlo zářilo z jižního nebe. Žluté světlo probleskovalo na západě a ze severu přišla do země na vahu temnota. Skalní útvary v Caneville jsou tvořeny břidlicí, stlačenou vrstvou bahna a dalších naplavenin, které tu po sobě zanechal oceán. V kontrastu s bohatými barvami kaňonů jsou tyto kopce fádně šedé. Člověk se ocitá uprostřed pustiny připomínající měsíční krajinu. Také k tomuto místu se váže jeden navažský mýtus. Když bohové dokončili stvoření světa, jednomu z nich připadal svět příliš šedivý. Velký duch mu řekl: běž k horám a podívej se na ně zblízka, neboť jsem je vytvořil z bezpočtu barev. Vezmi od každé barvy trochu a obarvi jimi květiny. A tak se stalo, že rostliny vyrůstající ze skal vykvetly těmi nejkrásnějšími barvami. Bez barevných písků by nebyl myslitelný ani jeden z navažských léčebných rituálů. Cílem tohoto obřadu je posílení míru a harmonie.
9 nocí zpíváme, modlíme se, tancujeme, postíme se a potíme v saunách pod vedením jednoho z našich šamanů. Součástí ceremonie jsou malby vytvořené z písku. Tyto malby jsou jedním z nejcharakterističtějších prvků navažského výtvarného umění. Hlavním smyslem písečných obrazců i doprovodného rituálu je léčení. Osoba, která má být vyléčena, usedá uprostřed obrazce, aby navázala spojení s duchy předků. Obraz je vytvořen barevným pískem, který šaman s neobyčejnou pečlivostí vysypává z dlaně. Použité barvy mají symbolický význam a upomínají na 4 velká světla, která se v době stvoření objevila nad obzorem. Bílá, žlutá, modrá a černá. Podkladem pro malby z písku, mouky a pylu bývá obvykle zvířecí kůže. Každý umělec má na repertoáru několik desítek obrazců, které dokáže pomocí barevných písků reprodukovat s neuvěřitelnou přesností. Vytvoření celého díla trvá několik hodin, ale má-li mít obrazec léčivou moc, musí být vysypán najednou. Pískové obrazce mohou mít více než 500 různých podob a po skončení obřadu jsou vždy zničeny. Navahové však nevytvářejí svá umělecká díla jen z písku. Jako malířské plátno jim slouží i samotné skály. Dlouho před příchodem Navahů tu Anasaziové a další kmeny vyryly do skalních stěn stovky vyobrazení zvířat, lidí a tajemných magických symbolů. Povrch skal je potažen tenkou vrstvou černých železitých minerálů, které byly vyloučeny z bělavé horniny ve spod a zafixovány činností mikroskopických bakterií. Odstraněním této vrstvy až na bílý podklad vytvořili Anasaziové jakousi encyklopedii svých posvátných symbolů. V navažském jazyce se tato skála jmenuje Cehan, neboli skála vyprávějící příběhy. Příběh zapsaný na jejím povrchu byl během uplynulých století zapomenut, ale není pochyb o tom, že zobrazené symboly náležejí ke stejné kultuře jako dosud živé obřady Hopiů. My, Hopiové, věříme v posmrtný život a v život tady a teď. Věříme, že tyto 2 úrovně skutečnosti nelze od sebe oddělit. Zemřelí Hopiové se vracejí do svých vesnic v podobě mračných lidí, aby požehnali živým svými magickými silami. Navahové si povšimli, že některé skály znějí pod podrážkami jejich bod dutě. Věří proto, že země je obrovský buben, na který hraje velký duch. I tato navažská legenda odpovídá realitě. Podloží koloráčské plošiny je totiž opravdu duté. Nejhlubší vrstvy jsou tvořeny solí, která se před více než 300 miliony let odpařila z oceánu. Poté, co se na solné vrstvě vytvořily vrstvy pískovce, sůl se rozpustila ve vodě, která byla pod obrovským tlakem vytlačena pryč. A svrchní vrstvy se působením těchto sil rozlámaly a zprohýbaly do neuvěřitelných tvarů. Mezi náboženstvím a každodenním životem není žádný rozdíl. Každý čin je duchovním činem. Každé slovo je modlitbou. Základem našeho učení je vzájemná úcta. Víru druhých musíme respektovat. Nesnažíme se dokázat, že jsme lepší než ostatní.
Mnoho našich písní vypráví o tom, jak se zvířata starají o svá mláďata. Je to důležité zpívat je, protože tak se naše děti učí respektu ke všem živým bytostem. Jen ten, kdo se naučí vážit si druhých, si může vážit také sám sebe. Ve skalních formacích, jako je například Marching Man, není nijak těžké vidět obrysy lidí a zvířat. Podobný způsob myšlení je pro člověka charakteristický. Neustále se snažíme pochopit svět kolem sebe, ať už se tak děje prostřednictvím vědy nebo skrze kouzla a legendy. Je jen málo míst na světě, kde by minulost země zanechala tolik stop jako na Kolorážské plošině. Zdejší krajina je výsledkem poměrně nedávných geologických změn, během nichž se na Zemi objevili lidé, kteří se naučili žít mezi skalami. Po dalším otočení geologických hodin všechny tyto skalní útvary zase zmizí. Až se poslední věž z červeného kamene rozplyne v písečném moři, zbude tu jen písečná krajina poháněná větrem. Vládcem země na vahu se stane Niši, posvátný vítr, který dnes odnáší k uším velkého ducha modlitby kmene za přežití. České znění připravili Pavel Soukup, Daniel Šváb, Michal Synek, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Marie Míková. Vyrobila Česká programová společnost v produkci Dabtrax v roce 2002.